Uplynul týden od představení nových Samsungů, ke kterým u nás samozřejmě najdete spoustu obsahu a mobilní svět se zase trochu zpomalil. Ale sponěn zdánlivě, dnes si totiž povíme o nových procesorech, posledním Trumpově rozmaru a nakonec si řekneme o možném konci jedné velké a slavné značky. Vítejte u MNews. Partnerem pořadu je mobil Pohotovost, která nabízí doručení do jedné hodiny. Nové chipsety představil Mediatek. Modely Dimensity 1200 a 1100 se samozřejmě chlubí podporou sítí páté generace a nabídnout mají i dostatek výkonu. Vyrobeny jsou 6 nanometrovým procesem a obsahují 4 jádra Cortex A78 a 4 Cortex A55. Grafický čip ovšem zůstal stejný jako u minulé generace. Skvěle taky vypadá 168 Hz obnovovací frekvence displeje, i když pouze u Full HD plus rozlišení. Na Quad HD rozlišení se budeme muset spokojit s 90 Hz. Chipset pak zvládne natáčet 4K videa až při 60 fps. Druhý zmíněný model nabídne o něco nižší výkon. Prvním oznámeným modelem z Dimenzity 1200 má být chystaná vlajková loď od Realme. Pokud používáte WhatsApp, jistě jste si všimli nových podmínek k odsouhlasení. Ty vzbudily vlnu vášní, protože explicitně zmiňují sdílení dat s Facebookem, což se řadě lidí nelíbí. A kdo by se jim divil. WhatsApp na stížnosti reagoval odsunutím data, do kdy musí uživatelé nové podmínky odsouhlasit, a to z 8. února na 15. května. Zároveň ale slíbil, že je přepracuje. A to tak, že se veškeré změny budou týkat pouze účtu WhatsApp Business a běžných lidí se tak nedotknou. No, uvidíme. Dnes již má Amerika nového prezidenta. Ještě před svým odchodem ale stihl Trump rychle učinit řadu kontroverzních rozhodnutí. Jako kdyby jeho ostatní rozhodnutí nebyla kontroverzní. Každopádně, jedno z nich je i zařazení čínského Xiaomi na černou listinu. Důvodem je podezření z napojení firmy na čínskou armádu. Situace ovšem není tak černá jako v případě Huawei. Společnosti z USA totiž nově nesmí do Xiaomi investovat a kdo tam již podíl má, ten se ho má rychle zbavit. Zároveň to ale nevypadá, že by Xiaomi mělo přijít o přístup ke Google službám. A to je to, co nás především zajímá. Poměrně pravidelně se tu bavíme o tom, že se některým mobilním značkám nedaří a vypadá to s nimi bladě. Zmíním třeba HTC nebo Sony. Přitom obě tu stále jsou a stále produkují nové telefony. A nyní se do klubu přidává i LG, kterému se v prodejích také dlouhodobě nedaří a jeho podíl na mobilním trhu se neustále zmenšuje. O to zajímavější je, že se nebojí experimentovat a přicházet s telefony jako LG Wing, který jsme teď recenzovali, anebo tento rok má dokonce přijít LG Rollable. Dle slov ředitele se nyní zvažují všechny možné scénáře, tedy možnost zeštíhlení, odkupu a nebo konce mobilní divize. Chyběla by vám na trhu značka LG? Když se tak dívám na naši poslední recenzi LG Wing, tak si říkám, že mě tedy ano. Schválně nám dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte vy a nezapomeňte sledovat mobilenet.cz. A nenechte si ujít ani naše další videa, třeba recenzi zmíněného LG Wing. A pak tu máme Samsung Galaxy S21 Ultra. Již za pár dní vám přineseme plnohodnotnou recenzi. Do té doby si můžete pustit preview. A já se na vás budu těšit zase za týden.